a nastříkat na ohnisko požáru. Pracuje ve všech polohách i dnem dolů a je možné je použít několikanásobně až do úplného vyčerpání hasiva. V první části videa se věnujeme hašení hořící motorové nafty. Je vidět, že aplikace spreje by měla probíhat z rozumné vzdálenosti. Dále jsme testovali hašení hořícího benzínu. Efekt spreje je o poznání menší. Simulovali jsme také požár v kusu domácího nábytku. V tomto případě sedačky, která může vzplanout například od nedopalku cigarety nebo vadné elektroinstalace. Je to tedy příklad typického domácího požáru v zárodku. Efekt spreje je v tomto případě vynikající. Oproti práškovému hasicímu přístroji je i nutno dodat, že znečištění okolí hasivem je mnohem menší. Velmi podobně probíhalo i hašení sedačky z auta. Zkoušeli jsme i další typický požár, který může vzniknout v domácnosti. Zahoření běžného oleje na smažení. V tomto případě jsme nejdříve demonstrovali správný postup. Přikrýt nádobu vlhkým hadrem, který zabrání dalšímu hoření tím, že znemožní přístup kyslíku. Celou nádobu je pak doporučeno nechat vychladnout a pak zakrytou odnést mimo uzavřené prostory. Také vám předvedeme, co udělá hořící olej v kontaktu s obyčejnou vodou. Vzhledem k tomu, že hasivo spreje na bázi vodného roztoku, hašení hořícího oleje jednoznačně nedoporučujeme. Dle pokynů výrobce je možné hasicí sprej použít i jako dočasnou ochranu před ohněm, kterou můžete aplikovat přímo na oděv.
Sprej lze také aplikovat na počínající požár, například v motorové části vozidla. Hasiči doporučí aplikovat část spreje, zamezit přístupu vzduchu k požáru, nechat hasivo účinkovat a posléze dohasit. Podle doporučení hasičů je nutné chránit si ruce před popálením. Rozpálená karoserie může být velmi nebezpečná. Požár v kabině vozu. Náš figurant si sice zapomněl vzít plný sprej, nicméně účinek hašení sprejem je evidentní. Jak vidíte, po přezbrojení na plný sprej náš figurant požár v pohodě dohasil. Na větší požár jsme pro účely demonstrace použili i 2kilový práškový hasicí přístroj. O jehož účinnosti v takovéto situaci se na mnohých fórech vedly dlouhé diskuze. Posuďte sami. Je třeba zdůraznit, že nástup požáru je velmi rychlý. V tomto případě bylo auto v plamenech do cirka 30 vteřin. Jednoznačně bychom tedy doporučili s sebou v autě vozit hasicí sprej či hasicí přístroj. Složky integrovaného záchranného systému se v případě požáru vozu nemají šanci dostat na místo včas. Hasicí přístroj mějte vždy po ruce. Zarovnaní pod haldou věcí je k ničemu, pokud mají plameny tak rychlý nástup. K upevnění dobře slouží držáky na hasicí spreje a přístroje, jako příslušenství se tyto držáky standardně prodávají. Pokud bychom účinky hasicího spreje shrnuli, jednoznačně můžeme doporučit do domácnosti, kdy kvalitně uhasí požáry pevných látek, nafty, omezeně benzínu. Na olej hasicí sprej však jednoznačně nedoporučujeme. Spreje se určitě uplatní i při začínajících požárech automobilů, nicméně účinnost práškového hasicího přístroje v takových případech mnohem vyšší. Na okraj. Aplikace hasicího spreje je tak jednoduchá, že ji zvládnou i ženy, které by jinak mohly mít s hasicím přístrojem problém. Toto video bylo pořízeno za dohledu profesionálních hasičů. Chceme tedy požádat všechny diváky, aby nic podobného doma nezkoušeli. Děkujeme.